Tak to byly ukázky z nového českého filmu V jiném stavu, který má dnes premiéru. A s námi jsou tvůrci Jiří Kunc, dobrý den. Dobré ráno. A také Lukáš Karvánek, kteří tento film začali nebo na něm pracovat už tuším před 8 lety a konečně jde do kin. No byla to dlouhá cesta, my si o tom teď popovídáme. Dobrý den, kluci. My to si vysvětlíme, k těm 8 letům práce se dostaneme, ale nejdříve ten název V jiném stavu. My jsme tam viděli jednu paní, která byla těhotná, ale co ten zbytek? A hlavně vypadalo to jako drama. No nevypadalo to úplně jako... Ale jste smál na konci a řekl, co se směješ? To byl docela dramatické. dobrý moment, se mi líbil na konci, ale každopádně tak to povídejte. těhotenství je samozřejmě hezká věc, ale tady z toho filmu to tak úplně nevypadalo. Tak to V jiném stavu, ono je to trošku taková jako hra s tím jakoby... Metafora. Ono jde o to, že vlastně ten příběh, tam jsou 3 příběhy, 3 hlavní postavy, mužský hlavní postavy a každá z nich se vlastně ocitne v takové mezní situaci a ta mezní situace je dostane do jakéhosi jiného stavu. Aha. Takže to není o jiném stavu jakoby těhotenském, ale jako přímo spíš jako o prožitku, o nějaké jako emoci vypjaté. A ty 3 osudy se propojí v nějaký jeden okamžik? Přesně tak, jakoby ty příběhy se prolnou jakoby v jeden moment, ale vlastně spolu souvisejí jenom tématem. Jakože nám to připomíná jednoho režiséra, který natočil Amores Perros. Tam taky bylo několik příběhů a přesně. A čím jste se inspirovali vy? No tak... Bylo asi zadání ve škole, že? Tak tím, že vlastně to vznikalo jako absolventský film na FAMu, už teda před těma několika lety, tak jsme vycházeli jakoby z věcí, které nás zajímaly, které prostě nás inspirovaly, takže nejenom jakoby Amores Perros, ale samozřejmě jako několik dalších inspiračních zdrojů určitě tam bylo. Vy jste větší tým, my vás tady budeme mít dneska celkem 3 tvůrce. Jestli jsem pochopil, každý ten scénář na ten jeden příběh, jeden scenárista, říkám to správně. Pojďme si trošku představit ten váš tým vlastně. Před těmi 8 lety, jak to vzniklo? Před těmi 8 lety jsme jako moc širší tým, si ani nepamatuju, že bychom měli. Jenom 3. Ne, my jsme se potýkali od začátku té realizace s problémama, který začaly tím, že těsně před začátkem natáčení se nám úplně zbortil natáčecí plán. A takže já si to jako dneska s tím odstupem dělám legraci, ale opravdu byly dny, kdy jsme jako ten štáb měli velmi, velmi úzký a díky tomu jsme se všichni naučili věci, které jsme si mysleli, že se nikdy nenaučíme. ze školy. Přesně tak. Režie, produkce a třetí? Ne, třetí host přijde vlastně jakoby herec, je jedna z hlavních postav, tak to necháme až. Doufejme, že přijde Roman Štabrňák. Třetí tvůrce je kdo ještě? A no tak jakoby, jestli mluvíme o scénáři, tak vlastně jakoby 3 scénáristi jsem jakoby já, jeden scénárista Magda Bitnerová, druhá scénáristka a třetí scénárista je Tomáš Holeček a vlastně já jsem jako hlava tohohle z toho týmu zadal společné téma. A to bylo? Jiný stav? Ne jiný stav, ale spíš jako nějaká úzkost nebo prožitek vlastně, jakoby, který může posunout jakoby, do jiného stavu. Aha. A každý vlastně scénárista se s tím tématem jakoby vypořádal po svým a pak jsme to vlastně celý dali dohromady a vytvořili jsme z toho jeden jakoby, film. Takže je to práce famáckých absolventů. Trvalo to teda, jak jsme říkali, těch 8 let zhruba plus minus. Na co jste točili, jak jste sehnali všechny herce, jak to vlastně vypadalo během těch 8 let? Nebo vy jste to natočili třeba během 1 roku, potom jste si dali nějakou pauzu, pak jste točili dál, anebo pak jste to zpracovávali a hledali peníze? Protože to taky není nejlevnější záležitost. Ne, jak jsem říkal, na začátku se nám úplně rozpad natáčecí plán, který původně byl koncipovaný, já nevím, na 3 týdny, který jsou kontinuální. Tím pádem nám zvukař řekl, že ale já už míchám, animák, kameraman, o tom snad ani nebudu mluvit. Takže každý měl už nějakou jinou Každý měl práci. už úplně jinou aktivitu, takže to natáčení, myslím si, že bylo 12 měsíců, bylo od první do poslední klapky. Ale martýrium opravdu začalo až při těch dokončovacích pracích. Jiří se usmíval, tak jako vzpomínal. Každopádně teď už máme fakt jenom asi 10 vteřin, takže kdyby se měli pozvat diváky, tak je to drama. Je to určitě drama. Je to drama. A tak dneska nový český film.